Takže zdravím všechny lidi a tohle video je můj první vlog, ve kterém jsem si chtěl pobavit o takovém jednom člověku. Zkuste hádat, jaké je jeho jméno. No, když vám teďka přijdu do tohle, snad si to všimnete, snad to poznáte. Baby, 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 oh, like baby, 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 oh, baby, baby, oh, like baby, baby, oh. Teď si všiml, že to je Justin Bieber a ten klobouček jsem sehnal v jednom takovém obchodě docela hustej. Mně se líbí. Chtěl jsem tady dělat tohoto Justinovi Bieberovi. Takže Justin Bieber. Gay. Uzna. Neumí zpívat. Je to tady hodně, takže to radši nebudu říkat. A taky jsem chtěl říct, že video začnu natáčet co nejdřív, ale ještě ne. Tak za 3 dny možná, nějak tak, já nevím. A tenhle vlog je vlastně o našem milovaném Justinu Bieberovi, který je vlastně borec. A teď vám ještě něco předvedu, počkejte, něco musím ještě zapnout. Tak, nějaké se mi to nepovedlo, ale jak vypadá Justin Bieber? To si nakreslíme. Někteří možná znají, někteří ne. Pokud ho neznáte, tak se nakreslíme. Čekejte, že se vezmu papír. Tak, jeden tady mám zrovna. Čistý papír, který si nakreslíme. Milovaného, jeho oblíbený tanec. Tohle. Nebo tohle. Baby, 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 ah. Prostě tak. Vlogy budu dělat hlavně tady, ale někdy budu dělat i vlogy tamhle venku. Musím ukázat, počkejte. Tam. Tak hezky tam je, že? Taková hezká obloha. Dneska tam asi natočím jeden vlog. Asi se vezmu tablet a natočím to z tabletu, pak to dám na kompu normálně. Takže doufám, že se vám bude líbit, ještě nevím, z čeho budem. Takže, chvílička počkejte a nakreslím Justina Biebera. Justin Bieber a bude hezký. Zmizík. Jo, já jdu. Na to jsem. Jo.
Pardon, to byla moje ségra, my jdem hrát teďka fotbal, víte. Tak jsem tady chtěl nakreslit na takový videa. Tohle není prdel. Ani, tak není to nějak zprostý, to má být srdce. Abyste to věděli, že pokud to někdo pochopil jinak, tak je to. Takže tohle bylo asi video. A doufám, že se vám líbil vlog, pokud jo, tak dejte like, pokud ještě, nebo pokud se vám líbí moje videa, tak dejte like a možná video. Pokud chcete. Takže, čau. Baby.